Tomáš Garrigue Masaryk, patron univerzity a první československý prezident. Jeho památku a životní odkaz si již třetím rokem studenti připomínají v rámci Masarykových dnů. Letošní Masarykovy dny zahájilo slavnostní vystoupení mužského pěveckého sboru. Rektor univerzity pronesl slavnostní řeč a položil věnec na sochu Masaryka. Tématem celého ročníku bylo Masaryk a vzdělání. Univerzita v rámci Masarykových dnů představila publikaci o jejím kulturním centru. Brožura vznikla za účelem přiblížit čtenářům kulturní bohatství Masarykovy univerzity ve spolupráci s institucemi, jako je nakladatelství Munipress nebo Mendlovo muzeum. Kulturní centrum v tuhle chvíli jsou v podstatě hlavně pracoviště, která ho obsahují, a ta publikace je logicky především představením těch příslušných pracovišť, to znamená archivu Mendlova muzea, univerzitního centra v Telči a nakladatelství Munipress. Chtěli bychom, aby ta publikace vycházela minimálně jednou ročně, vždycky takto na začátku roku, aby prezentovala celý kalendář akcí a mohli se na to lidé těšit. A do budoucna třeba bude vycházet dvakrát ročně, aby se zase aktualizovalo v tom druhém půloletí, co se bude dít, nebo jsme se ohlédli za tím, co už se stalo. Součástí nové knihy je i pozvání na přednášky o otci genetiky Johannu Gregoru Mendlovi. Jehož ostatky začaly vědci z univerzity zkoumat. Pro Muni TV Lukáš Pánek a Magdalena Jandová.